Radku, teď se dostáváme k tobě. Tak ty máš za sebou rok ve funkci možná, tak alespoň dle příspěvků na sociálních sítích je spousta fanoušků, kteří už ti spílají, kteří žádají tvoji hlavu. Představoval jsi to takhle, když jsi do toho šel? Tak samozřejmě jsem věděl, že to je těžká mise. Ono jsme rychle zapomněli, my jsme přišli o 30 rozhodčích, z nějakého důvodu policie, etická komise a začali jsme to, jako když stavíte manšaft, Barry by byl trenér a vzali by mu 30 nebo 20 počtu lidí, mu vzali třeba 14, takže ono to není jednoduchý, věděli jsme to, nebojíme se toho, jdeme do toho, myslíme si, že bychom měli oddělit dvě věci. První věc jsou rozhodčí na hrací ploše, tam si myslím, že ten posun je, kde jsme spoustu mladých kluků do toho vzali. V tohle kolovo řídilo 6 kluků, kteří ještě před rokem a půl nepískali vůbec ligu. A pak je druhá věc, a to je VAR, kde nám to nefunguje, kde prostě není ta pojistka, když je tam ta chyba a tam jsme nespokojení a musíme udělat opatření. No, někde jsme se dočetli, zvlášť teď v poslední době se o tom píše, že vlastně VAR není úplně pod váma. Že VAR řídí Michal Beneš, což je mimochodem jeden z těch zmíněných ještě v té hře Ivánku kamaráde před 18 lety. Je to teda on, jo? Je to tak? Je to tak, že VAR je specialista na VAR, je to pan Beneš. A on je zodpovědný za rozhodčí, kteří sedí u VARu. Ano, já to dám na pravou míru. My nejsme spokojení s VARem, my si to chceme vzít pod sebe. Pokud máme mít tu zodpovědnost a ty lidi mají ten tlak dávat na nás, tak bychom rádi, kdybychom ten VAR měli pod sebe. Já jsem v létě poslal člověka do Madridu, protože to musíte proškolit, to se dělá jednou ročně. A on je schopen převzít VAR v České republice od stávajícího člověka, pana Beneše, a my se na to musíme domluvit s fotbalovou asociací a s ligovou fotbalovou asociací. Kdyby tomu tak nebylo, tak my se toho VARu úplně zbavíme a ať sem chodí potom si sednout ten člověk, který je za to zodpovědný, a nebudu sem chodit já. Já budu mít na starosti rozhodčí, anebo nám to dejte celý a my tu zodpovědnost si vememe. A buď se nám to podaří posunout, a pokud se nám to nepodaří posunout, tak ať přijde někdo jiný. Ale není možný, aby sem chodil já a v podstatě VAR měl někdo jiný na starosti. Já si pamatuju, Petře, když byl Roman Hrubeš, jestli si nepletu, tak on tady na té židli seděl jako za VAR a v podstatě to komentoval. A to byl ten samý člověk, který to dělal před ním. Tak takhle já si to představuji. Buď nám to dejte se vší zodpovědností, my do toho půjdeme. A pak nám můžete říkat, ano, děláte to špatně, a my řekneme, tady to máte, zkuste si to někdo jiný, anebo to nemá smysl. Já myslím, že to spousta lidí ani neví, ne? Že... Já jsem to nevěděl. Co tomu říkáš, Milane? No, já si myslím, že takhle by to mělo fungovat, protože jestli dneska jsou ti rozhodčí i v tom VARu, jakoby nebo v té budce někde, tak by měly být propojení jakoby s těma rozhodčíma, co jsou na hřišti, a měla by to být jedna skupina. To je jak manšaft, jakoby kdybych rozdělil manšaft na dvě skupiny, které de facto na sobě nejsou závislé. Jo? Takhle by to měl být zodpovědný jeden člověk za to. A potom ty chyby, teda když jsou, tak by měli chodit za tím jedným kompetentním člověkem, a ne de facto za panem Benešem, který si myslím, že by tam ani neměl být. Protože jestli ty kauzy už nějaké proběhly, tak jak je možné, že v dnešní době tihleti lidi řídí jakoby český fotbal de facto dál? No tak to by mělo být asi od, dejme tomu, od jarní části ligy jinak. Mělo by to být pod vámi, ale dobře, i teď v tom stávajícím modelu vy jako komise rozhodčích přece nasazujete i ty lidi na VAR, ne? A hodnotíte je, dáváte jim tresty. K tomu se ještě dostaneme. Takže jak, že to není jako pod váma? Úplně nerozumím. Samozřejmě to tak je, ale školení těch lidí prvotních, kteří tam jsou nebo kteří přijdou, jde za ním. On je vyhodnocuje ty situace a my se na některých rozcházíme, samozřejmě. A jde o to, že by ten výstup z té komise měl být jednotný a neměl by mít specialista na VAR jiný názor na danou situaci a komise rozhodčí další názor. Teď to je tak, že teoreticky vy jako komise rozhodčích můžete daného varistu pokárat, potrestat a Michal Beneš ho třeba pochválí, jo? Že to vidí jinak, třeba. Tak z minulého kola, jestli si dobře vybavuju, tak jsme měli, a to bylo i v novinách, my jsme měli jiný názor na ty situace, které nastaly, než specialista na VAR. Mm-hmm. A proto si myslím, že by to mělo... V tom zápase Bohemian Slavia. Proto si myslím, že by to mělo být pod jednou střechou. Jo, to je jako... A já si myslím, že jsme to ani jako moc člověče nevěděli, že to je takhle rozdělený. A nedává mě to ani jako zase většině zmiňovaný ten selský rozum. Přece není možný, aby
rozhodčí je prostě rozhodčí. A jestli je to zrovna na lajně, nebo hlavní, a nebo u varu, tak by to mělo být v rozhodčí a mělo by to být, jak se tady jasně řeklo, zodpovědnost všechno pod váma a tím pádem se to dá řešit. A souhlasím i s Barym, že pokud tam jsou jakoby lidi, kteří jsou ještě v nějaké kauze, protože jsme se potom i bavili před vlastně tady dnešním studiem, že se mi zdá, že se ubližuje všem, kromě těch top 3 nebo 4. Jo, jakoby, že vždycky je to spojený buď to se Spartou, se Slávou nebo s Plzní. Na nic nenaznačuji. A kdo je top 4 teda? Kdo tam je top 4? Brno. No, jsem si myslel. Ne, jenom chci říct, že prostě je to už, a jsem z toho strašně smutný, musím ti to říct, super projekt ten VAR, ale prostě nepomáhá nám to vůbec. Pro mě dneska zjištění, že to tak není, tak o co mluví Švanci, že nemá kontrolu nad tím, to jsme a možná tenkrát přeslechli, nebo tu informaci jsme neměli. Pro mě je opět, jako pro vás, nová informace, že nemá kontrolu nad VARem. Tak to jsem nevěděl. No. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.